Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa, takže tady máme krátká videa z Eurotrucku, tak si to užijte, to naše krásné narážení. Kámo, až budu mít splněný questy zas, tak já budu hrát normálně, ale teď ne. Nebudu přijímat nějaký kripli, co mě chcou pozvat do čety, když mám 3 kily z celého týmu a každý má jeden. Tady kolik? 1, 2, 3, 4, 5 hráčů mají 1 kill a já mám 3, nebudu přijímat čety. Já jsem tak zatraceně rád, nevím, že mám jenom tento průběh. Jako mě se do města moc nechce, jako, kdybych tam náhodou potkal dva čumy, to se nechat nechce. To, že... Vidíš, já jsem 60 a převrátím to. Já bych jsem dělal sám, jo, ale jenom, že pak když tak auto můžeš převrátit. No bude, proč se každý rok bude muset očkovat 3x, každý rok? Haha. Základy... Prachovka. Prachovka? Jo. Buď rád, aspoň když se kočku máme. Jalo, ono je to prach. Jalo, to je... Ups. What the fuck? Aha. To mě to nebaví, vole. I am slowly bot. Nazda! Tak a dávej si pozor na fanta, a bude ti dávat dálku video. Proč jede fanta 80? Ty vole, ty jsme na dálnici. Ne, ty vole, projetě, že jo, ty závory. Ne, vole, bulldozer. Dobrá kolona je za váma, no, jako. Kolona? To projedu tady tu. Vum, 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 I'm speedy boy. Zum, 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 brekekrem, zum, zum, zum. Právě, já stojím tady. Ale je banán tě fakt, já jsem tě varoval bručovne, že Falko je totální krypo. Falko je krypo, to nevíte ještě. Kdo udělá ten návěr? Počkej, kde, vole? Čurák, ty vole. Hele, kluci, já nevím, jak vy. Já se jedu vyskápat. Falko, můžeš vypnout ty dálkový, když je denní světlo? Ty jsi retard, ty. Ty vole, jestli mám bude dělat autoškolu, tak udělá až na tak dálka. Ne, ho pojď tu pryč. Ty vole, on... Kámo, on se otáčí a vždycky narve do sloupu. Falko, prosím. Jako máte zakázku? Ty vole, to není možné, jak je Falko blbý. No to fuj, on to má ještě k tomu vestofu. Tak jsem to koupil včera, máš problém. Jo, asi no, já mám problém, nechceš být na ní žádný. Jsem tady půjde. Hello. Pana neuní, pana neuní, pana neuní, pana neuní. Ne, do pič. No je co dole, ty nebyla. Tam má moc lidí. Kurva. 80% poškození, fakt. To ani nerozumí. Ach, jo. Tam je plot. Ty jsi jim mluvej. Já jsem ti říkal, počkej, nad slovem uhni jsem si nepředstavoval, no protože se to projede a strkne mě do plotu, že jo, tím zadkem. Jak strkne? Počkej, kam ti ho strču, jo? Je čau! Jasný, ježišmar. Baza! Ty to tak zase místo Santa je tady asi Charlie. Já jsem vyhodil Falka! Já mám 100% poškození, ty idioté! A to teprve ještě mít budeš. Kurva, mě to chcíplo. Aha, máš to, nezda. Vidíš to začko, jak ty rozsračky? No, to jsou nový questy, víš, co to znamená? Dobrý, nemám poškozený náklad, jdu dál.
to, že jsi měl za chlebe, to pes, nebo horký pes. Ano, přesně nové levely. Jako je dobrý to mít na tým jiný kabinet. Já jsem aspoň na ty střední, aby to aspoň nějak vypadalo. Ale banány, nechceš tam vykrajnit si, než proti ní. To je větší prdel. Jo, jo. Hele, Santo, když to s ním tě ale dost pomohl, tak do mě nemáš jak narazit. Padej do prostředka, abys to odhalil. Počkej, jestli mi to zase ne. Tak asi nemusíš. Já jdu tam, protože tam je ten týpek novej ve stába. Ne, mě to chcíplo. Ej, WTF, on se zastavil, ano. Počkej, vážně? Počkej, cože? Překáj. Co? To je rozpitý ta hra. Co to je? Co to je za kravenu? Ty o té závory myslíš, že 2-3 metry aspoň? Ale chápeš, tam ten vlak nejel dopředu, protože Bručan byl moc blízko. Co to je, ty vole, kdo to nastavoval? Fuču! Ty vole, co dělá ten kamion? On tam pořád jede, když vidí, že já jedu. A to se nedá brzdit v tom dešti, jako. Když padnou šestky, tak to máš lehký. S devítkou. Nemá, nechci, fuj. Ale počkej, mám Panzer B2. Wow, to by šlo. Pokud mi padne dětka, vidět. Ty jsi to žabil, ty vole. Hey, what happened, what happened? On to přivezl na střechu. Ty vole. Ale ty vole. To, jak jsou další XP-ky? Tady je další přejezd, ne? Ne, to je kruháč. Tam vyvádí to tělo. On to zase převrátil ten kamion. Ach jo. Přejezdy, more. Ale ty se zase převrátil. Ty vole, banane. Já se to normál. No jak do mě, do NPCčka. Jasně, je doprava nerovná. Ani ve vodě. A víš, co udělal kamarád? Máma mu řekla, běž ven, seď pořád u kompu. On si vzal svůj stolní počítač a venku mají zásuvky, tak on si ho normálně přitáhl ven na balkon. Normálně na balkon. Teda na terasu, tak sorry, na terasu. Prostě na terasu si ho vytáhnul, vole, ten komp. Bordela. Legendary kumpa. To mě přijde jako David Vysil. Tak jo lidi, a to bylo všechno, tak si to užijte. Hejte se, fanfare.